pentru jaul de mare sală. Jedna, čtěte si ho. Zvlášť tento verš. Takže pojďme se podívat, žalm 91. Boží slovo tě uklidní, Boží slovo tě posílí, občerství. Takže přebývej Božím slově. Takže žalm 91, pojďme se na to podívat. A jedná se mi o verš 11. Takže žalm 91, 11. On svým andělům vydal o tobě příkaz, aby tě chránili na všech tvých cestách. Takže on, Bůh, vydal svým andělům příkaz, aby tě chránili na všech tvých cestách. Takže anděl tě provází na všech tvých cestách. Takže neboj se, prostě anděl jsou s tebou, protože Bůh Otec dal příkaz, aby tě chránili ve dne i v noci. Ať to cítíš, nebo necítíš, prostě oni jsou stejně s tebou. Takže ty se nemusíš bát ničeho zlého, protože s tebou je on a vždycky bude. Ať seš kdekoliv, prostě vždycky s tebou Ježíš bude. Vždycky s tebou bude Bůh. Amen. Trojediný Bůh, Otec, Syn a Duch Svatý, vždycky s tebou budou. Haleluja, to je dobrá zpráva, takže se neboj. Ať má situace jakákoliv, ať jsi kdekoliv, ať je cokoliv, prostě čti si Boží slovo, že anděle jsou s tebou, že tě trání ve dne i v noci, že i když půjdeš rozlišené smrti, že se nemusíš bát, že s tebou je Bůh. Sám Bůh, mocný Bůh, živý Bůh, máš takové privilegium, že Bůh je s tebou, že tě nikdy neopustí, to je dobrá zpráva, ať se děje, co se děje. Někdy si mě lidé ptají, ty máš takovou odvahu, ty prostě děláš takové věci, já bych to nemohl dělat. Víte proč? Protože já vím, že se mnou je Bůh. A já to zakouším na ulici, kdykoliv mě chtěli fyzicky lidé napadnout, nemohli. Protože Bůh to nedovolil. Slovně mě napadali, ale fyzicky mě prostě nemohli vůbec napadnout. A chtěli. Někteří mě chtěli, dokonce jedna žena dozadu mě chtěla udeřit. A já jsem to viděla v duchu, prostě Bůh mě to ukázal a ona jak mě chtěla bouknout ze zadu, tak nakonec prostě mě obešla, nebo já jsem viděla, že mám kolem sebe prostě, kolem sebe ochranu, takový kruh, kdo to byl, no anděle, no. Jo, jak Boží slovo říká, on vydal svým andělům, o tom je příkaz, aby tě chránili ve dne i v noci, chci tě pozbudit, nejsi sám, Bůh je s tebou, proto když toto víš, máš toto zjevení, prostě nemusíš se bát, ať se děje, co se děje. Dneska křesťané někteří se bojí a dělou se různý věci a zemětřesení, co budeme dělat. Neboj se, Bůh je s tebou, Boží slovo to říká, že se nemáš bát ničeho zlého, protože Ježíš je s tebou. Bůh je s tebou, Bůh Otec, Duch Svatý. Prostě ani jsem s tebou a nikdy tě neopustí. A to je dobrá zpráva, co vás pozbudí, je to dobrá zpráva. Mocný Bůh, vládce, haleluja, on je s tebou, nikdy tě neopustí. Takže si nenech našeptat ďáblem, nic vůbec, nenech se zastrašovat. Když ti někdo zastrašuje z lidí, toto není Duch Boží. Pamatuj se, pokud lidi tě zastrašují, není to Duch Svatý, který je jedna skrze ně. Pokud tě někdo bude zastrašovat, pokud ti někdo bude vyhrožovat, jestli uděláš něco tak a tak, protože lidé někdy zastrašují, toto není Duch Svatý. Je to jiný duch, ale Duch Svatý to není. Bůh tě nikdy nebude zastrašovat. Amen. Může k tobě mluvit v autoritě, samozřejmě může tě napomenout a dělá to skrze svého ducha, ale nikdy tě nebude zastrašovat. Nebude tě strašit, toto není Bůh. Takže nenechte se zastrašovat. Když vás někdo zastrašuje, ať je to kdokoliv, ať třeba i slouží Bohu, zastrašuje, toto není Bůh. A nenechte se, buďte silní, buďte udatní. Amen, protože kdo je s tebou, je mocný Bůh a on je nejmocnější. Mějte toto poznání. Proto mě nikdo nezastaví. Proto vím, ať jsem kdekoliv, že Bůh je se mnou, ať se děje cokoliv, tak je se mnou. Já jsem nastupovala do vlaku, když jsem vlastně odjížděla z Bohumína do Brna, a otevřela jsem si na chvilku prostě okno, protože jsem chtěla vyvětrat a pak jsem to chtěla dát nahoru a nešlo to. A začala jsem se modlit, protože jsem věděla, že když pojedu, tak bude prostě průlom. A modlila jsem se, říkám, pane, pomož mi, to okno pro
prostě zavřela, to šlo strašně špatně a stuha. Pak tak jsem seděla, trošku se mi to podařilo, ale seděla jsem a prostě, že jsem to předala Bohu, tak jsem čekala, že ho to zařídí, protože věřím, že když se modlím, tak ho vyslychá. Mám vždycky řešení. A nastoupila prostě tam starší paní v Ostravě a říkám, paní, jako mám tady okno otevřené, nejde to zavřít. Já vás na to upozorňuji, kdyby nějak táhlo, tak prostě jenom, abyste věděla. A ona šla k tomu oknu a chtěla to zavřít a říká, je, to je hodně těžké, jakože to nejde. A najednou prostě my jsme seděli v tom kube a ona říká, já to prostě zadělám, tu záclonku. Ona to sice zadělala, ale stejně prostě tam ten vítr byl. A za chvilku prostě otevřel dveře jeden muž a říká, já tady chodím po celém vlaku. A přišel jsem sem, je tady volno, já říkám, ano, říkám, a můžete to zavřít, to čel a zavřel to okno. Já říkám, vás poslal Bůh na toto místo. A já jste se mnou přišel náhodou, on se smál a říká, představte si, já bych přes celý vlak já říkám, haleluja, takže se nebola, když se modlíš, tak prostě Bůh to zařídí, to je jednou cestou, někdy prostě bude to nadpřirozeně, někdy to bude přirozenou cestou skrze člověka, to může být jakýmkoliv způsobem. Ale když se modlí, Bůh je s tebou, takže my jsme měli zavřené okno a bylo to skvělé, pak nastoupili ještě další dvě paní a nakonec jsme všichni se bavili o pejskách, protože ta jedna, ta mladší měla pejska, takže to byl fakt dobrý čas a měla jsem z toho velkou radost, že haleluja, že jsme si mohli takhle povykládat. Bůh je dobrý, amen, takže on je s tebou, nemusí se bát ničeho zlého. Pátý verš, toto je taky dobrý, pamatuj si. Prostíráný stůl před zraky protivníků. Takže tobě prostírá stůl před zraky protivníků. Ti, kdo jdou proti tobě, prostírá ti stůl. To znamená, že může být v klidu. Amen, když jsou tam protivníci tvoji, když jsou tam nepřátelé, mě dokonce si použili nepřátelé, aby mě pomohli, aby mě dali jídlo, aby mě ubytovali. Aleluja, sláva Bohu, to je to slovo. Prostíráš ti stůl před zraky protivníků. Takže nakonec si ti protivníci pracují pro tebe. To je Bůh, protože co tak protivník bude pro tebe pracovat, když je proti tobě. Ale když je v tom Bůh, tak bude proti tobě pracovat. Jo, takže Boží slovo říká, prostíráš ti stůl před zraky protivníků. Takže Bůh ještě bude žena skrze toho tvýho protivníka. Haleluja. Takže hlavní olej potíráš, kalich vypoukají to. Šestý verš. Pamatujte si, dobrota a milosrdenství provázet mě budou všemi dny mého žití. Aničko, dobrota a milosrdenství provázet tě bude Boží dobrota. Amen. Po všechny dny mého žití. Amen. Takže vždycky dobrota a milosrdenství Bůh ti bude dávat. Ze své dobroty vždycky budeš mít milosrdenství po všechny dny svého žití. To znamená, celý tvůj život tě bude provázet dobrota a milosrdenství. Do Hospodinova domu se budu vracet do nejdelších časů. Takže nebo, jestli haleluja, máš nedostatek, víš, co máš dělat, vyznávat Boží slovo, prostě přijmou to, Hospodine můj pastýř, nebudu mít nedostatek, vyznávám, že nemáš nedostatek, v jakékoliv oblasti, přijmi to prostě, ať je tvá situace jakákoliv. Nenech si prostě nalhávat, že se to nezmění. Prosím vás, někdy lidé se bojí, že to tak bude pořád až do konce života. Ne, Bůh to může změnit. A když vyznáváš slovo, to se stane. Takže očekávají ty věci, které nejsou, že budou. Takže já na závěr se budu modlit za vás. Haleluja, pane, já ti děkuji za tvé slovo. Já ti děkuji, že nás povzbuzuješ ze svého slova, pane. A já vím, že jsi dneska povzbudil lidi, pane. Haleluja, prosím tě, Duchu svatý, aby jsi pokračoval dál v našich životech. Aby jsme dostali větší ještě poznání do hloubky. Pane, že nemáme nedostatek, že ty jsi náš pastýř, jsi vždycky s námi, že nebudeme mít nedostatek, že i když půjdeme roky šedé smrti, že se nemusíme bát, že ty jsi s námi, že nám prostíráš stůl přes zraky našich protivníků, že tvá dobrota a tvé milosrdenství provázet nás budou.
po celý náš život. Já ti prosím, Duchu Svatý, abys nám to ještě víc vysvětloval, ještě víc do hloubky, Pane, aby každý z nás, Pane, ať už je tady, nebo bude sledovat tento záznam, Pane, aby v tom kráčel, aby to přijal, že má zaopatřenou každou potřebu, Pane. A když přijde moc, že je uzdraven, aleluja, nebo nedostatek, že má všechno, co potřebuje, já ti za to děkuju, Bože. Chválím tě a vyvyšuju tvoje svaté jméno, které je nad každé jméno. Takže vám děkuji za pozornost, Bůh vám žehne a těším se na vás odpoledne. Máme dneska ještě další zhromáždění a to je od 2 do 4 hodin, takže buďte všichni vítáni, můžete sem přijít. Jsme na cílu 93, společenská místnost, stačí zázvodník a zvonek. Přijďte, budeme se sdílet z Božího slova, budu se za vás modlit, protože po bohoslužbě vždycky se modlím za lidi, haleluja, za jejich potřeby, takže pokud chcete, přijďte, my budeme rádi za každou, který sem přijde. Jinak mějte krásný zbytek neděle a příště naschledanou.